Zpátky do minulosti. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak to bylo ve skutečnosti s utkáním našich proti Švédsku. Dále. Trenére, Ano. pane Adamčiku, No. mám tady tu sestavu toho Švédska na dnešek. Už to sehnal, jo? A jak to vypadá? Je to špatný. Jak to? Je to špatný. Vypadá to, že bude to těžký, to semifinále. Jak to? Sestava v bránce Extrém, Ježíš. obrana Klaxon, Robinson, Seberkrém, další obraný dvojce Ibalgin, Trautenberg, Rozerval, Parkund a útok Pivson, Simpson, Sony Eriksson, Parkinson. Tak to skrečujem. Do toho nejdu. Teď těžký, budu mít co dělat, co? Hlavně ta předposlední trojka, tam to je blbý. Rozerval. Rozerval Parkund, to je strašná. Toho tam nechci vidět.